Já bych možná ještě tady doplnila pana radního, protože já Akimu znám spoustu let, když jsme se poprvé setkali na staré radnici, kdy jsem běžela na poradu a on měl u sebe asi takovýhle svazek listin a chodil tam po těch chodbách a neuspěl, nevěděl vůbec na koho se obrátit. Druhý den jsem ho tam zahlídla znovu, zase jsem letěla na poradu, tak jsem mu řekla, že už jsem ho tam včera zahlídla, jestli potřebuje pomoc, ať počká na mě v přízemí. A tím vlastně nastala naše spolupráce, troufám si říct, už i přátelství,